Dobrý den, i dnes pro vás máme Minuty regionu. Na Pajedla mají novou zámeckou paní. Vsetínský stacionář oslavil 10. narozeniny. Fotbalisté Viktorie Otrkovice nestačili v poháru na Zlín. Už za 6 týdnů se konají volby do krajských zastupitelstev a senátu. Ve Zlínském kraji se o přízeň voličů uchází celkem 13 politických stran a hnutí a také 14 senátorských kandidátů ve 2 volebních obvodech. Hraje se poměrně o hodně, mimo jiné se rozhodne i o tom, kdo usedne za těmito hejtmanskými dveřmi. Zajímalo nás proto, co o volbách vědí běžní občané. Víte o tom, že za pár týdnů se konají volby? Ne, nevím. Tak ne. Naštěstí to vím. Tušíte třeba, do jakých orgánů se volí? Ne. Ani kdy budou? Ne. Nevím, opravdu ne, nesleduju to vůbec. A víte, v kterém termínu jsou volby? No, je to nějak až ten podzim, až otrháme jabka a budeme vědět, kolik napálíme. Neškodí tedy připomenout, že volby do krajského zastupitelstva a první kolo senátních voleb se uskuteční 17. a 18. října. O týden později se pak koná ještě 2. kolo voleb do senátu. Všichni voliči musí volit v té volební místnosti, která je jim předurčena podle jejich trvalého bydliště. Tohle ovšem neplatí v případě senátu, tam si voliči můžou voličský průkaz jako vždy vyzvednout na svém obecním úřadě. Poměrně malé povědomí o volbách mezi lidmi se pokusí napravit televize RTA. Od 15. září vás proto čeká série debat, reportáží i veřejných diskuzí na volební téma. Robert Heč, RTA Zlín. Zámek v Napajedlích má nového majitele. Stala se jí místní podnikatelka Eva Gajdošík. S objektem z 18. století a rozlehlým parkem má velké plány. Vzniknou v něm ubytovací prostory i prohlídková trasa. Byla to téměř láska na první pohled. Paní Gajdošík se rozmýšlela pouze 2 měsíce, poté zámek za přibližně 50 milionů korun koupila. Já jsem se rozhodla prostě koupit ten zámek, protože jsem ho chtěla, se mi líbí ten zámek. Zámek je sice v udržovaném stavu, přesto si vyžádá investici 20 až 50 milionů korun. Vzniknou v něm mají ubytovací prostory, ale třeba také prohlídková trasa. V okamžiku, kdy stoupne společenský význam zámku, stoupne i společenský význam na Pajedel. S zámkem asi dělají, co chcou, ale hlavně park zanechat, aby jsme tady mohli s dětma chodit. Mohli by tady udělat dobrou restauraci, tady dole. Tam jsou tam tak připravené na to. Koupě zámku paní Gajdošík evidentně potěšila. Hodlá se do něj totiž přestěhovat. Zdeněk Dvořák, RTA Napajedla. Zlínská policie pátrá v těchto dnech po 39-letém Jiřím H., který pod cestovní agenturu uvedenou na své jméno vybral od lidí peníze na zájezd do zahraničí. Výlet se ale neuskutečnil a po podnikateli se slehla zem. Policie proto žádá poškozené klienty, aby se ozvali na linku 158. V blízkosti základní školy ve Vizovicích roste víceúčelové sportovní hřiště. Hotové bude v polovině října. Investorem stavby jsou SK Vizovice, které získaly 7milionovou státní dotaci. Další 3 miliony zajistila místní radnice. 824 extraligových utkání odehrál v dresu hokejistů Zlína dlouholetý kapitán Miroslav Okál. Na zlínské radnici mu dnes poděkovali představitele města za skvělou reprezentaci. Zapsal se do kroniky a mimo jiné si odnesl stylový skleněný pohár s očkem. Rokytnické středisko denního stacionáře Naděje ve Vsetíně slaví 10. narozeniny. Při této příležitosti se zde dnes uskutečnil Den řemesel, spojený s Dnem otevřených dveří. V den narozenin bylo ve vsetínském stacionáři pořádně veselo. Klienti totiž předváděli, jak setká koberec, plete koš, vyrábí keramika a k tomu ještě tančili. Dělá se to zprava doleva a tak se to dělá až do konce, až zase se to otočí. Musíte mít prouti namočené. Ve vařici vodě nejlepší. Pracovníci stacionáře přizpůsobují každou činnost cílům svých klientů. Lucie Valová, RTA Vsetín. Favorité postoupili. Tak se dá zhodnotit 2. kolo Českomoravského poháru z pohledu fotbalistů Zlína a Slovácka. Oba celky přešly do další fáze soutěže přes divizní soupeře.
Více se trápilo druholigové Slovácko na hřišti Hulína, kde vyhrálo těsně 1-0 gólem Sohlavce. Zápas na hřišti Viktorie Otrkovice, ze kterého jsou naše záběry, měl prvoligový Zlín ve žlutých dresech zcela pod kontrolou. První gól dal Zbožínek, touto brankou zvyšoval Žůrek už na 2-0. Stejný hráč poté pečetil na konečných 3-0 pro Zlín. Zajímavostí druhého kola domácího poháru bylo, že v něm skončily tři prvoligové kluby, Příbram, Mladá Boleslav a Žižkov. Jsme na konci dnešních minut regionu. Užijte si pěkný večer.